tomhle videu se podíváme na to, jak ve Photoshopu vytvořit paprsky světla a částečky prachu vznášející se ve vzduchu. Tak jdem na to. Nazdar, moje jméno je Tonda Mika a z tohohle obrázku budeme dneska vyrábět tenhle obrázek. Přidáme tam nějaký paprsky a nějaký částečky prachu ve vzduchu. Tenhle obrázek i obrázky paprsku světla jsem vygeneroval v Midjourney a kdyby vás zajímaly prompty, tak si stopněte video a můžete si to tady opsat. Zadal jsem tam přesně tohle a jdeme rovnou na paprsky. Samozřejmě nejjednodušší je si zkrátka nechat vygenerovat nějaký paprsky pomocí umělé inteligence, což jak můžete vidět jsem dělal tady. Ten prompt je úplně stejný, jako jste před chvíli viděli a tady zkrátka jsem si jedny paprsky otevřel, uložil do počítače a mám to jako klasický PNGčko, který potom použiju. Pokud byste třeba neměli přístup k žádný umělý inteligenci, která generuje obrázky, tak dá se to udělat i ve Photoshopu. Můžu v rychlosti ukázat, jeden ze způsobů, jak to udělat, je, že si tady vytvoříme pomocí téhle kulaté ikonky přechod. Tady nastavíme, že chceme úhlový. Kliknu dovnitř do přechodu, tady nastavím, že chci šum. A tady v barevném modelu chci snížit nebo respektive úplně desaturovat barvy, což v RGB úplně nejde, takže kliknu na to a dám si tady HSB, což je Hue Saturation Brightness a saturaci dám zkrátka úplně doleva, čímž získám černobílej obrázek a teď už stačí jenom klikat na tlačítko náhodně a čekat, až dostaneme nějaký hezký paprsky, který se nám nějakým způsobem líbí. Tohle mi přijde docela dobrý, tak klikám na OK. A teď bych chtěl té vrstvě samozřejmě změnit režim prolnutí na násobit, a protože je to světelný efekt, což teď nejde, teď mi to nepustí, takže potvrdím na OK, změním na závoj, dvakrát kliknu zase do toho přechodu a teď už si můžu nastavit ty paprsky, kam potřebuju. Jo, můžeme si to dát třeba takhle sem, klikám na OK. A teď, aby jsem si to mohl nějakým způsobem dál upravovat, protože teď je to vlastně speciální vrstva s přechodem, což vlastně tady se nedá aplikovat žádný filtr ani nic jiného, tak si na tu vrstvu kliknu pravým tlačítkem a dám převést na inteligentní objekt. A teď už můžu kliknout třeba na Ctrl L a pomocí úrovní si vlastně zvýraznit takhle ty paprsky světel, kliknu na OK. Chtěl bych to třeba trošku rozostřit, takže kliknu na filtr, galerie rozostření a rozostření pole, potvrdím OK. A teď třeba ještě celý vrstvě vytvořím masku, vezmu štětec, měkký kulatý, černou barvu, krytí 30% řekněme a pomocí černé barvy v bílé masce si můžu ubrat působení tam, kde nechci. Jo, takhle to vypadalo předtím. Takhle potom samozřejmě můžu snížit celkový krytí a tak dále a tak dále. Takže pokud nemáte přístup k žádnému AIčku, tak tohle je možnost. Mně ale ten generovaný obrázek přijde lepší, takže si ho tady vezmu, přetáhnu do Photoshopu, rovnou změním režim prolnutí na závoj, hodně si oddálím, chci, aby mi ty paprsky šly zleva, takže klikám pravým tlačítkem převrátit vodorovně a hodně si ty paprsky zvětším a nakloním, tak aby nám to dávalo do toho obrázku trošku smysl. Když na paprsky přiblížím, tak je vidět, že nemají úplně pěkný rozlišení, jo, je to už takový kostičkovatý, ošklivý, nicméně tak jako tak jsem chtěl tyhle paprsky ještě rozostřit, takže se to stejně ztratí, kliknu na filtr, galerie rozostření a rozostření pole. Tady těch 15 bodů mi přijde docela OK, to vypadá pěkně hladce, až na to, že když si ještě přiblížím, tak je to až moc hladký, jo, protože chtělo by to přidat nějaký šum a to je přesně ten důvod, proč jsem v tomhle případě nepoužil obyčejný gaussovský rozostření, ale použil jsem právě tohle rozostření pole, protože tady máme kartu šum a šum můžeme do obrazu jednoduše přidat. Zpravidla dávám něco kolem 10% a klikám na OK. Paprsky si tady zatím necháme tak, jak jsou, já vím, je to přehnaný, nemají žádnou barvu a tak dále a vytvoříme si teď prachové částice a potom to všechno doupravíme a pozměníme na závěr. Takže já si zkratkou Ctrl-Shift-N vytvořím novou vrstvu, nechám to klidně vrstva 1, protože je v podstatě jenom dočasná. Klávesou D vezmu základní barvy, černou a bílou a zkratkou Alt-Delete anebo Alt-Backspace vyplním celou vrstvu černou barvou. A teď kliknu v hlavním menu na filtr, seskupení a mezotinta. Jako tip tady zvolím velké tečky a jasně, teoreticky by bylo možné použít i klasický šum, ale tohle to bude fungovat líp, protože v obyčejném šumu není možný docílit tak
pěknou variabilitu mezi různorodýma tvarama a velikostma a tak dále. Uvidíte sami. Klikám na OK. A místo toho, aby jsem to teď jednoduše trochu rozostřil a změnil režim prolnutí na závoj, tak to uděláme trošičku jinak. V první řadě si tady z té bílé barvy vezmeme výběr, což uděláme přes výběr a rozsah barev. A tady si nastavíme, že chceme vybrat světla, neostrost dáme někam do poloviny a rozsah třeba někam ke 200. To nám vlastně vybere světlý části toho, co právě teď vidím, nebo respektive světlý části toho, co Photoshop vidí v aktuální vrstvě a pod ní. Takže klikám na OK. Tuhle vrstvu už nepotřebujeme, takže ji vezmu a přetáhnu na popelnici. A tenhle výběr si teď upravím pomocí nástroje vybrat a maskovat, který najdete buď tady, anebo můžete zmáčknout Alt-Ctrl-R. Tady kliknu vpravo nahoře na zobrazit a dám si černá a bílá, což mi vlastně ukáže přímo tu masku, dá se říct, jak to bude vypadat. Trochu si přiblížím, ať víc vidíme, co se děje. A tady je potřeba vytvořit jedno specifické nastavení. Máme tady vlastně základní 4 různý druhy zpřesnění toho výběru. Na první pohled ten šum je hodně hrubý, vlastně to je čistě jenom černá a bílá a nic jiného. Takže dáme hladkost plus 10. No, už teď můžeme vidět, že to udělalo mnoho. Zároveň prolnu okraje, to je v podstatě něco jako rozostření. A potom přidám trošku kontrast, třeba na 25%, ať to je takový ostřejší. A zároveň ještě maličku posunu hranu směrem doleva, třeba na minus 5%, aby se dali pryč úplně ty nejmenší zbytečky, co tam jsou. Tak jako výstup máme výběr, což je správně, takže klikám na OK. A teď máme na plátně výběr, co jsme si teď před chvilkou upravili. S kratkou Ctrl-Shift-N vytvořím novou vrstvu, tu už můžu nazvat částice, Enter. A teď ten výběr vyplním bílou barvou, což udělám s kratkou Ctrl plus Delete nebo Ctrl plus Backspace. Výběr už nepotřebuju, takže s kratkou Ctrl-D ho zruším a naše částice jsou na světě. A když si přiblížím, tak můžete vidět, že to fakt vypadá docela dobře, protože je tam, jak říkám, velká variabilita mezi tvarem a velikostí těch částic. Jo, tady vidíme, že to vypadá, jako kdyby letěly nějakým směrem, tady jsou nějaký malinký tečky, tady zase kus velký částice, takže to vypadá fakt docela pěkně. No a kdybychom chtěli těch částic tam přidat víc, tak můžeme jednoduše opakovat ten proces úplně stejně a tady ten filtr se skupení a mezotinta nám vytvoří ty hrubý tečky vždycky jiným způsobem, takže to bude vypadat jinak, ty částice budou na jiných místě, budou jinak velký a tak dále. Já to znova dělat nemusím, protože když zmáčknu F9 a rozbalím si tady panel akce, tak už tady dole mám uložený 2 akce. Když si třeba kliknu tady na částice prachu menší a zmáčknu play, tak Photoshop udělá všechnu práci za mě. A rázem tady mám novou vrstvu s dalšíma částicema navíc. O tom, jak takovouhle akci vyrobit, bude příští tutoriál a pokud jste členy Mikrografiky, tak už tady v sekci ke stažení v akcích najdete právě tuhle akci, takže ji nemusíte vyrábět a rovnou můžete stahovat. Odkaz na členství Mikrografika najdete v odkazu u tohohle videa v popisku. No a já bych ty částice chtěl ještě trošku zahustit, tak si tady na tu akci kliknu ještě párkrát. A nechci, aby to bylo tak silný, tak si označím takhle třeba těch 7 vrstev a snížím jim krytí třeba na 50%, možná na 40%. Jo, aby se mi jenom ještě trošku vyplnily mezery a možná to dám jenom na 30%. Teď označím úplně všechny částice, s kratkou Ctrl-G se skupím do skupiny, tu si můžu pojmenovat jako částice. A skupině změním režim prolnutí. Můžeme zkusit třeba překrýt a já ale tady zvolím spíš režim jasný světlo, který se právě teď zdá, že je to stejný jako režim normální, ale když budu tady postupně snižovat výplň, protože jasný světlo je jeden z režimů prolnutí, který jinak reagují na krytí a na výplň, tak si všimněte, že ty částice rychleji zmizejí v místech, které jsou tmavý, a místa, které jsou světlý, tak tam zůstávají o to víc, což se mi právě teď hodí, protože logicky částice by měly být vidět právě v těch světelných paprscích. Teď se mi nelíbí, že ty částice nám zasahují tady do obličeje a tak dále, takže si kliknu zpátky na obrázek s tou paní a dáme si výběr a objekt. Photoshop teď bude počítat, zjistí, co je na fotce za objekt, což právě teď zjistil, a klikneme zpátky na částice a
Předtím, než kliknu na ikonku přidat masku vrstvy, tak během toho podržím Alt, což způsobí pravý opak, což způsobí, že naše maska částic teď vypadá takhle. To znamená, že všude, kde je bílá barva v masce, ty částice zůstávají a tam, kde je v masce černá, tak ty částice jsou pryč. Přece jenom by jsem ale chtěl, aby ty částice se někde i tady vepředu objevily, takže klávesou B vezmu štětec, pravým tlačítkem vezmu měkký kulatý, vezmu bílou barvu, krytí třeba 20% a postupně bílou barvou v masce zpátky ty částice odkrývám tam, kde je chci znova vidět. A teď by jsem chtěl snížit sílu těch paprsků, což by jsem mohl samozřejmě udělat tak, že si kliknu na paprsky a prostě snížím krytí. Ale je to takový zašedlý, nevypadá to úplně pěkně, takže já místo toho použiju takovou fintu s režimama prolnutí skupiny. Označím si paprsky i částice a obě tyhle ty vrstvy a skupiny s kratkou Ctrl+G se skupím do další skupiny, kterou si můžu pojmenovat paprsky a částice. Skupinu si rozbalím a celý skupině změním režim prolnutí z beze změny na závoj. To znamená, že všechno, co je uvnitř té skupiny, bude vlastně interagovat s režimem závoj, ale specialita je v tom, že když já uvnitř té skupiny, třeba hned nad těma paprskama, vytvořím nějakou vrstvu úprav, řekněme třeba křivky, a budu pomocí těch křivek stmavovat, nebo zesvětlovat, to je jedno, tak si všimněte, že ono mi to nepůsobí na ten obraz, co je pod tou skupinou. Vlastně pokud se změní režim prolnutí skupiny na cokoliv jinýho, než je beze změny, tak všechny vrstvy úprav a všechny režimy prolnutí, co se v té skupině udějou, tak zůstanou pouze uvnitř té skupiny. A všimněte si, že ty paprsky, když tady uvnitř té skupiny stmavuju, tak to reaguje úplně jinak, než když jsem předtím snižoval těm paprskům krytí. Vlastně zůstávají jenom ty světlejší části, je to kontrastnější, je to hezký a klidně si můžu tady vytvořit i body 2, že řekněme, že jsem to stmavil už takhle dost, ale chci ještě přeci jenom do těch tmavých částí trošku těch paprsků přidat, no tak na křivce vezmu tady vlevo stíny a stíny trošku ještě zesvětlím, abych k tomu přidal ještě takový ten celkový nádech. A zároveň mi s tím krásně reagují ty částice, protože když jsem to ještě víc stmavil, tak si všimněte, že v těch tmavých místech ty částice jsou ještě míň vidět, protože tam pořád funguje tady ten režim jasný světlo. Pokud byste se chtěli o režimech prolnutí dozvědět víc, tak tuhle neděli 23. pořádám velký 3-hodinový webinář, kde se nebudeme bavit o ničem jiným, takže režimy prolnutí probereme brutálně dopodrobna, řekneme si o nich prakticky úplně všechno. V popisku u tohohle videa je odkaz, kde se na ten webinář můžete přihlásit, probereme všechno možný, navíc dostanete všechny materiály, nějakou infografiku a tak dále. A máte dvě možnosti, můžete si zařídit buď klasický měsíční členství, anebo se přihlásit na jednorázových 14 dnů, který pokryjou právě živý vysílání tohohle webináře. A samozřejmě pokud už jste členy Mykografiky, tak tam máte automatický přístup a znova to kupovat nemusíte. A teď by sem ty paprsky chtěl ještě trošku obarvit do teplejších barev, ať to není úplně tak čistě bílý. To udělám opět pomocí jednoho speciálního režimu prolnutí, takže pravo dole si kliknu na tuhle kulatou ikonku a vytvořím úplně obyčejnou plnou barvu, kde si nastavím už nějakou tu žlutou, na kterou to budu chtít obarvovat, nemusí to být přesný, protože můžu to kdykoliv změnit, klikám na OK. Všimněte si, že ta žlutá, i když má režim prolnutí normální, tak s obrazem ve spod se prolíná pomocí režimu závoj, protože jako závoj je nastavená celá ta skupina a ta barva je uvnitř té skupiny. A já teď udělám to, že týhle žlutý barvě změním režim prolnutí na tvrdé míchání. Chci, aby mi to působilo jenom na ty paprsky, takže vrstvu vezmu a přesunu hned nad paprsky. No a můžete si všimnout, že tohle není úplně ideální výsledek, jo, takhle to vypadalo předtím, takhle potom. A tvrdé míchání je opět jeden ze speciálních režimů prolnutí, kde jiným způsobem funguje krytí a výplň. Protože když budu snižovat krytí, tak se opravdu jenom hloupě snižuje krytí a ať dělám, co dělám, tak to vypadá pořád příšerně. Ale když snižuju výplň, tak se děje úplně něco jiného. Mnohem líp se to do toho obrazu prolne a působí to velmi kontrastní efekt a hodně to obarvuje ty světlý místa.
Takže já to dám opravdu jenom tak trošičku, aby to nebylo přehnaný, třeba 14% bude úplně stačit. A jak se teď koukám na ty paprsky, tak mi pořád přijdou takový hladký, chtěl bych tam vytvořit něco jako jemnej kouřovej efekt. Kliknu na vrstvu, kde jsou paprsky, s podrženým altem kliknu na ikonku přidat masku vrstvy, takže se vytvoří maska rovnou černá, klávesou B vezmu štětec a pravým tlačítkem si vezmu štětec tady tohohle kouře, vezmu si bílou barvu, krytí 100%, štětec si hodně zvětším, s podrženým altem si kliknu do té masky, abych viděl, co dělám, a zkrátka si tady vytvořím v té masce takovejhle kouř. Mimochodem tyhle kouře najdete taky v členské sekci mikrografika ke stažení. S podrženým altem zase kliknu na masku a takhle to vypadalo bez masky a takhle s. Můžete vidět, že nám to vytvořilo právě takovej trošku rozbouraný kouřovej efekt. Je to na můj vkus ale až moc, takže na masku dvakrát kliknu, nebo můžu kliknout tady na vlastnosti. A to, co mě teď zajímá, je denzita. Ta je na 100% a to znamená, že ta maska prostě působí tak, jak je. A když dávám denzitu postupně míň, tak se z jakýkoliv masky stává postupně čistě bílá. Když dám denzitu na 0%, tak můžete vidět, že ta maska je teď bílá, to znamená, že je to stejný efekt, jako kdyby tam vůbec nebyla. A já si takhle můžu krásně nastavit, jak moc ten kouřový efekt chci silnejt. Dám to třeba na 35% a takhle to vypadalo předtím, takhle potom, takhle už mi to přijde dobrý. Celou skupinu s paprskama a s částicema zbalím a můžu klidně ještě třeba trochu snížit krytí úplně celý působnosti, pokud by to bylo na mě až moc silný. A úplně na závěr udělám ještě takovej trik na rozzáření světel. Kliknu v hlavním menu na výběr a na rozsah barev a tady to nastavení klidně můžu nechat, jo, cílí mi to zkrátka na nejsvětlejší místa na té fotce. Možná bych mohl i trošku ještě přidat, OK. A teď kliknu v přizpůsobení na křivky, výběr se mi automaticky převedl do masky křivek a křivky trošku zesvětlím. Tím jsem jednoduše udělal to, že jsem světla ještě víc zesvětlil, ale když by jsem chtěl, aby to bylo rozezářený, aby to bylo jakoby svítivý, tak tu masku bych potřeboval trochu rozostřit jednoduše, aby to zkrátka mělo nějaký prolnutí. Takže já tady dvakrát kliknu na masku, a můžeme použít nástroj, který je přímo zabudovaný u masek a to je prolnutí, který je na 0% a to znamená, že právě teď ta maska prostě působí tak přesně, jak je. No a čím víc prolnutí zvyšuju, tak tím víc se ta maska rozostřuje. Já schválně se mrkneme do náhledu té masky, ať to vidíme líp. A rozostřím si to třeba až někam takhle, kolem 25. A takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Jo, vytvořilo se nám tam větší prolnutí, zesvětluje nám to ty místa, které už jsou světlí, ale zároveň je to vlastně rozostřený a vytváří to takovýhle svítící efekt. Takhle to vypadalo úplně na začátku a takhle vypadá naše upravená fotka. A nyní je čas na poděkování našim úžasným YouTubeovým členům. Vyrobil jsem si takovouhle krásnou tabulku a jmenovitě děkuji. Alice Večerková, Michal Kováč, Petr Bartošek, Zdeněk Filák, Stanislav Švec, Milan Roubal, Tomáš Mika, Lucie Vídeňská, Pavel Bureš, Vládě Fischer, Martin Smaha, Aleš Hrdlička, Jeremy CZ, Marie Korbelová, Blici, Miroslav Vlach, Jiří Winkler, Milan Petřinec, Ingrid Kirchmajerová, Petr Prokopec, Rastio 22 a Milan. Všichni jste super, moc vám děkuju. Obzvláště děkuju Stanislavovi Švecovi, který je nejen rastrový vrstvič, ale i inteligentní objekt, a zároveň patří mezi 3 rekordmany, kteří jsou v tomto YouTubeovém členství nejdelší dobu, což je Alice Večerková, Stanislav Švec a Tomáš Mika. To je z tohohle videa všechno, děkuju za pozornost, v popisku koukněte na odkaz na webinář o režimech prolnutí, bude to fakt nabitý informacema, bude tam strašně moc praktických příkladů, jak a kdy který režim prolnutí použít a těším se na viděnou u nějakého dalšího videa. Photoshopu zdar.